Kože. Natoči. Jo. Počkej. Já jsem kamem. Já jsem Elbon, vole. Jo. Ti budu za to natáčet. Tak dlouhý rozdá, je práci zás. Tak Božek Evo ustaví hra. Točí, já jdu zabít Patrika. Dáte Božka. Šikulu, Juča a Eva, přivítám. Tak dlouhý rozdá práci všem. Tak začíná jeho radostný den, no. Eva. Pak začínají jejich radostní dny. Jaký radostní den. Vy jste fakt divný. Zpívej Kájo. Neprskej do něho. Já jsem Tomáš Klus, Kájo. Já jsem Leoš Marek. Já jsem Tomáš Kluska. A já vám to puštěm. Už to točí ta televize. Vy jste, co jste za program? Samsung. Ty vole, takovej vole Bob Marley. To je moje helma s jobrem. Tam má vole ve očích peniskou. Má vole křídla a teda peří. Ty tam máš piču, vole. Vy satanáši opatrně. Onek, opatrně, jak to tam, vole. Povězte mi něco, pane, k tomu. Jak se jmenujete? Jdi do hajzlu, jak se jmenujete? Jdi do hajzlu. Hej, pozor. Tady Kája, vole. No počkej. Hej, pak dáme vole. Vášení nízkého rozhlasu. A vole, No.